Už 31. ledna vychází první DLC, co ti je bez Spacemane? Můžu mít to zdarma DLC, když nemám základní hru? Čete, poděkujte, protože... Tyko jsme všichni blbější díky tomuhle dotazu. Tyko všichni jsme ztratili pár mozkových buněk díky tadyhle tomu, tomu dotazu. No což no? No což no? Ty vole, tohle mohl napsat jedině prostě takovej cápek, který přijde ke stánku, kde se prodávají hot dogy a... Dobrý den, mohl bych dostat extra ketchup? A dobře, a k jakýmu párku? Ale já nechci párek, já jsem si přišel pro extra ketchup, prosím, prcněte mi ho tady do rukou. Já si ho vezmu za těch 5 korun, díky.